Moderní a efektivní vývoj, že to jsou jenom buzzwordy? Ahoj, já jsem Michal Zíma, v Blueghostu mám na starosti vývojáře a devopsáky a dneska se podíváme na DevOps. Kde nejvíc pomáhá a jak může právě vašim vývojářům pomoci? Co je to vlastně DevOps? Kdybych to měl přirovnat k oblíbené stavbě domu, tak DevOps je takový technolog. Říká, jaké materiály se mají jak použít, aby dům nespadl, a nejenom nespadl, ale aby byl moderní, úsporný a podle nejnovějších trendů. Ve stavbě aplikace je to podobné. Určitě se můžete obejít bez DevOpsu, ale připravíte se tím o určité know-how, které může, obzvlášť u větších aplikací, hodně chybět. DevOps pomůže vašim vývojářům s nastavením celého projektu, prostředím, kde poběží produkce i testy a nástroji pro automatickou kontrolu, která zajistí vyšší kvalitu jejich kódu. A kde vám DevOps nejvíc pomůže? Prvním jeho úkolem je příprava vývojového a produkčního prostředí. Zdaleka tam ale nekončíme. Největší službu vám udělá při automatizaci procesů, a to zejména u nasazování, kde řeší celý proces nasazení a veškeré kontroly aplikace během něj. Pokud se v aplikaci objeví nějaká chyba a automatizované testy to odhalí, celý proces deploye se zastaví. Tím pádem vám DevOps nedovolí do produkce pustit aplikaci s chybou. Nejčastěji to pomáhá při odhalování chyb na backendu, protože tam nejsou chyby na první pohled zřejmé. Jednou z hlavních výhod DevOps je i zvyšování spolehlivosti aplikace. V rámci běžného vývoje se totiž často stane, že zapomenete na nějaký napsaný test, anebo zkontrolovat kvalitu odevzdaného kódu. Díky procesům, které lze nastavit, můžete statickou analýzou kódu odhalit nekvalitní kód nebo chyby a dokonce i chybějící testy. Díky tomu se vám nepodaří nasadit do produkce aplikaci bez těchto náležitostí. Další výhodou jsou analytické nástroje a data z nich. DevOps v rámci testování aplikace dokáže sbírat poměrně hodně dat, například o chybách, výkonu aplikace, anebo dokonce i zbytečném kódu, který v aplikaci existuje. Tato data jsou velmi důležitá pro projektové manažery a programátory. Pomáhají jim totiž zvyšovat efektivitu vývoje nebo zlepšovat celou aplikaci. Další výhodou je rychlejší dodání nových funkcí. Díky správnému nastavení procesů a automatických testů se snižuje čas potřebný pro deploy každé další verze aplikace. Z toho vyplývá, že podcenění DevOpsu u větších aplikací se nevyplácí. A nesmíme zapomenout ani na cloud a infrastrukturu. DevOps totiž dovoluje s infrastrukturou pracovat jako s částí kódu. Verzovat ji, upravovat ji a pomocí skriptů ji používat pro automatické nasazování nebo vytváření nových prostředí. Tím vám usnadňuje škálování a správu aplikace. A kdy DevOps řešit? Je to jako se vším. Když se vám to vyplatí, to znamená, přináší vám to více užitku než nákladu. Ale jak to poznat? Buď musíte mít DevOps už zaběhnutý, to znamená, řešili jste projekt, kde máte nastavené procesy a je pro vás snadné takto implementovat. A nebo řešíte tak velký projekt, kde prostě se bez DevOpsu neobejdete. Pomoc s rozhodnutím, jestli pro daný projekt DevOps řešit nebo ne, vám pomůže konzultant, který má i zkušenosti. To byl můj dnešní tip. Pojďme si to rychle shrnout. Jak tedy usnadnit život vývojářům pomocí DevOps? DevOps pomáhá nastavit prostředí tak, aby usnadnil a zefektivnil vývoj. Nejčastěji pomáhá backend developerům. Pomáhá zvýšit spolehlivost aplikace. Dovoluje nasadit analytické nástroje a získávat data z nich. Zrychluje dodání nových funkcí.
Chcete pomoct vaším DevOps nebo vývojem? Neváhejte se na nás obrátit. Rádi vám pomůžeme. Jo, nezapomeňte. Kdybyste chtěli více tipů, tak je najdete na tips.blueghost.cz. Blue Ghost plní vaše digitální cíle.